Stać, stać, stać. Stoczysz? Přechválil. Zase jsem to přechválil. Já to skoču strašně daleko, ale hezky. To je svůj hezky. Wow. Máš ty normálně, jak ty ses vypracoval. Máš úplně babě si dal skoruňový tričko. Zuse, to jsou spodňáry. Ale jak ty ses vypracoval vlastně v podstatě hej, Tomáš, zjezdce na ředitele závodu. Za takovou chvilku, no. Děkujeme, že jste na mašině a odjetě a na startovní číslo 4 Janku.